Nedostatky stávající podoby tzv. Dublinských pravidel ukázala migrační krize, na tom se všechny státy shodují. Už roky jsou ale mezi nimi hluboké rozpory v tom, jak věc změnit. A nedá se čekat, že by dnešní debata přinesla sjednocení názorů třeba na tak konfliktní věc, jako je přerozdělování migrantů mezi ostatní země v případě krizového zatížení některého evropského státu. Našimi hosty jsou europoslankyně za KSČM Kateřina Konečná. Dobrý den. Dobré ráno. A také europoslanec za TOP 09 Jiří Pospíšil. Dobrý den. Krásný den. Stávající malské předsednictví si od dnešní diskuse slibuje odpovědi na některé konkrétní dotazy, které v minulých dnech partnerům předložilo. Na jejich základě by do června chtělo posunout kupředu alespoň některé méně sporné části celé reformy. Sdílíte tento optimismus, paní Konečná? Tak úplně ne, protože po té, co jsme viděli v úterý dopoledne při debatě o přerozdělování v Evropském parlamentu, tak se obávám, že možná takové ty, nechci říkat nedůležité, protože v reformě migrační a azylové politiky je řada věcí velmi důležitých, ale my to stahujeme pouze na migranty, ale otázky typu, jakým způsobem se podporovat, jakým způsobem kontrolovat například vstup lidí, kteří přichází do Evropské unie, tam se asi shodneme z druhé strany pořád je evidentní, že ty bloky nebo bariéry mezi státy, které chtějí přerozdělovat na základě kvót a které prostě odmítají kvóty, tady zůstávají a ta linie je velmi jasná. Takže já si nemyslím, že dojde k nějakému výraznému posunu, bohužel. Pane Pospíšile, co patří tady mezi největší kameny úrazu, co zůstává největší třecí plochou? Právě ony kvóty? Tak jasně se ukazuje, že kvóty nefungují. Bylo dohodnuto před rokem a půl, že bude přerozděleno 160 tisíc uprchlíků po Evropě. My jsme už tehdy říkali, že lidé nejsou balíky a nelze jen tak posílat proti jejich vůli po Evropě a že ten systém nebude fungovat. A je třeba občanům říci, že k dnešnímu dni bylo přerozděleno kolem 18 tisíc uprchlíků. To znamená, plán Evropské unie byl splněn na nějakých 11 nebo 12%. A debata, která probíhala na půdě parlamentu, byla už zmiňovaná paní kolegyní, jasně ukázala, že bohužel kvóty nefungují. Problém je, že místo toho, aby se hledalo nějaké jiné řešení, tak státy jižní Evropy trvají na tom, že kvóty mají být zachovány a že vůči státům, které je úplně nenaplňují, mají být užity sankce. Ty státy, které nenaplňují, to není pouze Visegrád, byť se na nás nejvíce ukazuje. Ale většina zemí Evropské unie, byť ke kvótám přistoupila, tak ty kvóty nenaplnila. To znamená, skoro celá Evropa tento systém úplně nedodržuje. Takže sankce by asi těžko mohly fungovat. Já jsem sám proto zvědav, s čím páni ministři přijdou, jaké změny budou navrhovat. Ale podle mého názoru je jasné, že zůstat pouze u kvótového systému a ve chvíli, kdy nefunguje trvat na sankcích, tak to je řešení, které je možné protlačovat, ale není politické, protože bude Evropu pouze rozkližovat a nepřinese kýžený efekt, co s uprchlíky na hranicích Evropy. Paní europoslankyně, jak se díváte na možnost vyplatit se z přijetí části migrantů nebo přispět například k ochraně vnější hranice bloku? To je jeden z návrhů. Tak my určitě přispíváme k vnějšímu ochraně hranice dlouhodobě, respektive zavázali jsme se k tomu, už přistupujeme do Evropské unie. A určitě je to jeden z návrhů, o kterém se můžeme bavit, to znamená, jak pomoci těm zemím, které jsou v tom přímém kontaktu s tou vnější hranicí, především v tuhle chvíli Itálie, teda v tom roce 2015-16 to bylo Řecko, dneska nám ty čísla z roku 2017 ukazují, že ten největší problém je na hranicích Itálie, tak určitě my jsme nikdy nebyli ti, kteří by říkali, ne, nepomůžeme, neuvědomujeme si závažnost toho stavu, chceme, aby ty státy přece jenom, protože ten nápor byl obrovský, tak měli jakousi naši podporu, takže to je určitě jedno z řešení na druhou stranu, ale ona je to pořád tak, že Malta sice říká, přidejte více peněz, ale jsou tady státy, které prostě tvrdí, bez toho, že přijmete uprchlíky, to nepůjde a tam je prostě ten problém, že my jsme se zasekli na nějakém nulovém bodě a já se shodnu s kolegou Pospíšilem, že mě velmi mrzí, že jako politici nejsme schopni říct prostě, že něco se osvědčilo nebo neosvědčilo a nechceme postupovat dál, nechceme hledat jiné cesty. Každopádně to, co navrhuje malské předsednictví, jako jeden z návrhů, to znamená více peněz pro ochranu vnější hranice, je určitě věc, o které můžeme debatovat, ale myslím si, že Česká republika v tomto nemůže být obviňována z toho, že i bez maltského předsednictví a jeho návrhu by se nesnažila naše vojáky, naši armádu posílat do zemí, které mají problém. Když se podíváte, kolik vojáků jsme poslali například na srbskou, makedonskou hranici v roce 2016-2015, maďarskou, slovenskou, to jsou stovky vojáků, se kterými my nemáme problém
poslat je na pomoc a určitě je to jedna z cest, ve které můžeme pokračovat i bez toho, abychom se na tom museli sjednocovat a bylo to jediné řešení. Já vidím daleko větší problém v tom, že bychom se měli podívat na to, jak vůbec celý ten azylový systém funguje, protože je prostě nemožné, aby lidé, kteří azyl nedostanou v Evropě, nám dál v Evropě zůstávali de facto bez kontroly. My dneska víme, že ve chvíli, kdy v Itálii nedostanete azyl, tak ti lidé mají volný prostor, pohybují se volně po Itálii, odjedou si kamkoliv a když je náhodou zachytí nějaká kontrolní složka, tak jediné, k čemu dojde, je, že je znovu vyzve k tomu, aby opustili Evropu. A to jsou věci, které si myslím, že nemůžeme dále tolerovat. To znamená spíše se soustředit na tu vnitřní bezpečnost, která je s tou migrací spojena. Pane Pospíšile, souhlasíte s tím, co prosazuje Valeta, že je potřeba přijmout společný solidární systém, že jednotlivé ad hoc kroky nic neřeší? Uvidíme, co ten systém má přesně obsahovat. Ta debata na půdě parlamentu v úterý byla plná trošku prázdných slov. Mě to mrzelo, protože bylo to permanentně o solidaritě a pokud jste solidární, nastupují sankce. Ale ono to trošku je v rozporu. Buď jste solidární a něco dobrovolně přijmete a z důvodu mravního to plníte, anebo solidarita to není a pak je to jenom příkaz, který jste povinen vykonat a pokud ho neplníte, tak zkrátka přicházejí sankce. Já jsem přesvědčený, že v tuto chvíli se ukazuje, že kvóty nefungují. Ukazuje se to rok a půl poté, co Česká republika tento systém kritizovala. Není to proto, že bychom ty lidi odmítali. Je to proto, že ekonomické rozdíly jednotlivých států v Evropě jsou tak výrazné, že zkrátka dobře uprchlíci do států střední a východní Evropy nechtějí. Ale není to otázka ekonomická, abych jim nekřivdil. Je to otázka kulturní, jazyková. Je to i tím, že tam nejsou žádné přirozené etnické skupiny, kam by se ti to nemohli zařadit. Takže počkejme si, s čím konkrétně ministři přijdou, ale já osobně říkám, politici by měli hledat ve chvíli, kdy nefunguje určitý systém, nějaká jiná řešení. A myslím si, že my jsme připraveni jako republika. Ve chvíli, kdy po nás bude někdo chtít, abychom dali více peněz na opravdu vnější hranice, abychom poskytli další materiální zdroje na společnou politiku, třeba na vytvoření nějakých sběrných táborů v severní Africe, tak to určitě rádi uděláme. Ale nemůže být tlačení do něčeho, co nefunguje a co většina obyvatel České republice odmítá. No to se zřejmě, paní Konečná, shodnete. Určitě na tom se shodneme, protože já si myslím, že v téhle chvíli si troufnu říct, že se v této velmi vážné otázce tak trochu smazávají rozdíly mezi jednotlivými politickými subjekty a všichni se snažíme prosazovat to, co je zájmem republiky. To znamená, aby se občané u nás cítili bezpečně za prvé a za druhé, abychom nebyli nuceni k něčemu, co může způsobit obrovské komplikace. A jenom když jsme se bavili o té solidaritě, tak já tady mám čísla z roku 2016, kdy požádalo mezinárodní ochranu asi 1400 lidí v České republice a většina z nich ji dostala. To znamená, není to tak, že bychom a priori odmítali poskytnout mezinárodní ochranu pro ty, kteří si ji opravdu zaslouží a kteří si myslíme, že na ní mají právo. My prostě jenom odmítáme to, aby nám násilně byli přidělováni lidé, kteří, jak říkal správně kolega Pospíšil, nechtí u nás žít, nakonec budou způsobovat více problémů než pozitiv a především to bude také o tom, že si ty lidi prostě nebudeme schopni zkontrolovat a vybrat, protože je to i o tom, kdo na našem území má žít a zda je to opravdu člověk, o kterém si myslíme, že není bezpečnostním rizikem. Takže určitě s panem kolegou Pospíšilem v tomto, ale nejenom s ním souhlasím. To byli europoslanci Kateřina Konečná za KSČM a Jiří Pospíšil za TOP 09. Děkuji oběma, nashledanou. Hezký den, nashledanou. Také.